Jo, už jsme to všechno. Nevidím. Já všechno stíhá. Hala. Nic je. Ono tam nechci dobře. Tak si tam nejlepší režim. Jo. Cože? A jo, vlastně. Pojď. Já jsem nahoře jedna. Já už jsem to má barevný, ty vole, má jenom. Dobrý, jo. Ty vole, to byl good. Ne, nepřiblížím náčku, bude to do dálky. Ale drž si zase ruku na tom, jo. Hej, růžový panter. Jo. Orgasm. Ale a jdou nahoru. A další. Škoda, tam se nevejde celý, viď? Pokračování. A další, 2. Tady je světlo jak za dna. To. Jo, ale Láško, ty to vidíš jenom přes foťák, viď? Ne, tak nebylo natáčí. Nahoru letí. Ne, to je sranda, kdyby se to postrojil. To je dobrý nějak, si to vždycky potom bude. Zmínku Vlastně. Jo, to mám rád tady. Se strašně líbí. Jo, a pojď. Úplně se to zadívat prostě. Jo. Tak, ty vole, takový. Tak to je konečná tohle, jako dámy a pánové. Byli čuča, viděli jste to, a teďka ty bradavky jak svítí. Asi blbé. A jdem a nahoru. Další. Měli všechny spolu, že? Hej, to bude něco pěkného. No jo, už jdou. Tak to je názor. Jste měli vzít jako to je... No jasně, tohle úplně... Takhle, to je jak země koule, ty vole, prostě obrovský. A jedem. No, na lodě, pojď. A jak to lítá, viděl jsi, jak to úplně lítá strašně? To je krásné. Ty vole. To je jako když na tebe míří, ty vole. To je jako když to míří na tebe prostě, ty vole. To jo, jako. Tak úplně bije srdce, ne? No. Hele. To neuvidím. To je jedno. No, vidím na tom, vidím to. Dudley. S čím se přibližujeme? To je hustý, no.
Tady nahoře tím. Jsou ty kateřinský kola, ne? Jak co to je? Ne, Já to neto, nechci to. To je Ale, dobrý, už se to zvadlo. Jo, James Bond. to jo, no. A jo, je. To jsou moje koule, když tak. Ne, ale No, to to jsou pozemní monitory. Malý. To taky prdel, ty. Taky kdyby to vypustil úplně všude. Malý, ale to se nedělá. Ale a jdou nahoru. Těch bych chtěl vidět ale víc, ty aby to udělalo prostě moc čár. A nejenom 2 prostě. Je to hezký no, ale mohlo by víc. Jo. Hele, velká a malý. Jo. Tak to byl dobrý ježek jako. A další velká, další ježiček. Ty vole, ale tak to je fakt obrovský, co je vydání na ten monitor. A další, pojď. Tyhle, to je krása. Hele, a 2, tak pojď. Jo. Zase nálože, pojď, jo. To je orgasmus, jo. Tyhle, to je fakt, tyhle, jak Matrix, víš? Ale kdyby to padly ty meteority. Taky krásný, tyhle. Jo, to je prostě ono, prostě seskupení barev a mnoha čár prostě. Ale. Titanic, vole. Konec. Ale úplně přesně odcítí písničky tomu.